This is not how I imagined my first day. So, where's your dad? He's gone. Já vás vítám u dnešního videa. Dneska tady máme další díl z Resident Evil 2 remakeu. Omlouvám se, ale minulý díl jsem nestihl ukončit. Takže dneska natáčím další díl a jdeme teda, už se to tady pěkně rozrůstá. A jdeme teda pokračovat, v minulém díle jsme si zahráli za Aidu. A ona si něco zapíchla do nohy. Jo, tady už nevlezu, super. Zapíchla si něco do nohy a omdlela tam a teďka hrajeme zase za Leona. Takže jdeme pokračovat, takže asi tady k tomu. A jo. Tak jedem nahoru. Aha, tak to jsme moc nevěli teda. Teď tady jdem někam, jo. Nějaký stoky. OK, uložíme si to. Devátý safe. Jo, tak, vezmem si jeden herb a vyuznem si ho, tak. Asi vezmu ty flash grenady. Tak jdem pokračovat. OK. Já tady můžu jít dolů. Tady budou asi nějaký náboje, ne? Ne, tak už to tady je. Nevadí. Tak skoč, tyjo, jestli tady na mě zase něco naběhne. Náboje. Mám 61 navíc. Smrdí to tady, viď? No jo. Náboje? Ne. Tam jsem si myslel, že něco bylo. Jo, nemůžu se... Jo, nemůžu. Houby. Kam půjdem? Jo, levá nic netla, tak se tam jdu podívat, jestli tam něco bude. O, náboje do brokovnice. Tak, a co bude tady? Že by ještě nějaký náboje? Nic. OK, nějaký mrtvej. Taká... Já hodně nenechá domluvit. Nějaká audiokazeta, chci tam... Snad někde bude moc pustit. Jo, nemáme klíč. Tam to musím otevřít z druhé strany. Lehni špeku. Tohle. A on, že by ho to zabilo. Hm.
Jo, ale já se nikam nedostanu, tak to tam musím dát. Počkej, co to? To zase nemůžu vzít. Já vůbec nevím, jak se to jmenuje. Rook plug. OK, takže... jak se tomu říká věž se šachu. Jo, to tam zase strčíme. Ha, to znělo divně. A běžíme dál. Já tady nemám klíč zas. Když on zase vstává. No už ty vole. Toho máme, těch máme taky hodně už. Bych potřeboval někam to dát jako. No, hovno. Ten herb nepotřebujeme a tam je co? Budu asi nějaký náboj nebo něco, ale to nemám, já na to mám, nemám. Co to bylo? OK. Gunpowder aqui, zatím ne... Co to je za zvuky? To bude něco živýho. Jasně. Přišli ono už. Nazdar. Tak je to mrtvý? Konečně. No že, já ho nebudu brát, nepotřebuju ho. Tak jo, jdem dál teda. Aha. To je nějaký tunel. Teda tunel. Nějaký vláček. Nevím, kam nás to zavede potom. Ale nejdřív musíme projít. Něco tady. My jsme se zbavili něčeho. Okay, máme tři volné místa. Já mám nějaký dopis. S. Ha! Let's go. A máme tady náboje. Let's go. Tak jsem si to našel krásně. Pokračujem dolů. Sound of that.
Ada. Ada. Já tak se dostaneme. Podíváme se sem. Je. Jo, tady to necháme. Jo, já tyhle ty zbylý nemám. Electronic part. Tady má být kůň. Koník, počkej, jak to přemístíme sem. Jo. Minulá krávě, terminál, papa. Aha. Nice. Rook and knight in the same one. Bishop and queen are next to each other. Queen and rook opposite each other. Jo. Takže královna a věž jsou naproti sobě. Takže tady, takže jedině sem dám věž a sem dám královnu. Ne. Sem dám královnu, protože to má být vedle rooku. Teda knightu a to je kouň. A věž má být vedle střelce. Jo. Ale já nemám tam toto, tak já tam budu muset nějak doběhnout. Hele. Tady máme. Jo, tady máme tohle, ale můžeme si poslechnout tady tu kazetu. Tak si jdem poslechnout, co tam je. Ježíš, jste ten doktor. Jo, to byl asi ten virus, či? Virus. I'll bet those rats spread it. Aha. OK, jdem teda dál. Poslechli jsme si to. A tady jsou jediný dveře, které projdeme. Jo, tady ještě asi mapa. Jo. Tak i do vydrž. Tady to asi zmáčknem. Jo. Běž. Uvidíme, co je tady dál. Jo, tamhle je trezor. Jo, tady jsou zase dveře dolů. OK, ale já si jdu najít další trezor. Dva. Dvanáct. Osm. Let's go, mám to. Že by na brokáru. Jasán. Už nám to asi nebude tolik kopat. Jsem rád. Tak, to jsme si tady otevřeli. Já se podívám ještě tady, co máme.
tu nechci. Yes. Tohle potřebuju. A já tady na to potřebuju Aidu, takže ji stejně musím najít. A jo, tady nahoru jsem šel. A jo, tady mi napsali rovnou i ten kód, tak to je dobrý. Ale já už to mám otevřený, chlapi. Tak a my musíme asi na druhou stranu, nebo nevím. What? Tak to mě úplně zmátlo, kámo, já myslel, že musím jít na druhou stranu. A já jsem tam tady přišel. Tím pádem musíme sem. Tady ten vožije. Ne, divím se. Jo, ale já se chci ještě... Tady to si zvednu. Čekej. Tady něco? Granát. A nic. Ne, tam je herb. Ale já tady si vlastně můžu vrátit. A otevřít si tady tím harvesting toolem. Ty pičo! Kurva! Tyba, já jsem slyšel jenom zvuk a neviděl jsem ho. Dělej! Tam ty zvuky smlaskající, vole, jsou úplně na hovno. Úplně to nesnáším. No to tady asi nechám a zdrhnu. To je tady jako všechno. Co můžu tady? Real film. Místo, let's go. A tady to si odemknu, co? Já mě dochází úplně náboje. To není dobrý. A jdem teda dolů. Tady je další, vole. Sračkovila. Já tam nemusím, já tam nejdu. A je to.
Musím dolů, že? Teď to si to otevru. Prdělej. Majra. Tak. Klíče. Takže bych mohl vyběhnout nahoru a odemknout si to. Jo, ono to rozbit je. Aha. Let's go. OK lidi, ale já bych to tady dneska ukončil, dneska jsme toho udělali hodně. Takže určitě doufám, že se vám dnešní díl líbil. V příštím díle se podíváme tamhle třeba na tamhle toho zombíka. Já ho teďka odsaď nemusím střelit, to je jedno. Tak určitě nechávejte odběry tady, lajky a zatím.